Máte aktuálně nějaký volný čas? Věnujete se nějakým koníčkům nebo trénujete na plné obrátky? Takže i když přišla řada opatření, které nás hodně omezují, a v poslední vlastně z nich je to, že můžeme trénovat ve skupinkách po šesti, tak se snažíme tvrdě pracovat. Takže ve všední dny chodíme normálně všichni do práce, poctivě se připravujeme, je to o to delší časově, protože musíme rozmělnit ty hráče prostě do skupin. No a co se týče mě, tak samozřejmě jsou volný víkendy, takže se věnuju víc rodině, no a sportu, kterému se teda věnuju celoročně, ale i když tomu teď nepřeje moc počasí, tak já teda s osobní disciplínou problém nemám, s dešti a tady s těma věcma, takže se snažím sportovat a udržovat se tak, aby byl i já připravený na to, až to všechno vypukne, a pokud chci mít pevný nervy v sezóně, tak si myslím, že k tomu potřebuji tu fyzickou kondici, kterou se snažím udržovat i v mým věku. Čemu všemu se věnujete? Jako ve sportě? Tak rád miluju běhání, jako hráč jsem ho úplně neměl rád, ačkoliv jsem dobře běhal, ale neskutečně se mi vždycky pročistí hlava, no a pak jsou to takové ty fitnessové aktivity, bohužel fit centra jsou zavřeny, takže to řeším workoutem a zacvičím si někde v přírodě venku nebo na těch workoutových hřištích, takže tady těm věcem. Co se týče s rodinou, tak je to buď to čas strávený doma vůbec, jo, protože víkendy téměř volný nejsou, a potom samozřejmě zazivováme zahradu a takové věci, které, u kterých se zdravím, jsou teda hodně moc. Jde v aktuálních podmínkách udržet formu hráčů, nebo je to marný boj podle vás? Tak já bych skoro si dovolím říct, že je to téměř marný boj, když se o to snažíme a snažíme se jít cestou co nejmenšího zla pro nás, toho sportovního. Protože když jsme měli naplánovaný tréninky společně, aspoň v posilovnách, tak samozřejmě to nám bylo zmařeno. Když jsme z dalších těch opatření zase nějakým způsobem museli reagovat a museli jsme trénovat jenom venku, tak zase to za 2-3 dny bylo zase změna. To znamená, že pro nás je to velmi složitý vůbec organizačně. No a co se týče hokeje, tak tam je to katastrofa, protože prostě hokej neodběháte. Myslím si, že by se mělo trošku řešit specifika těch jednotlivých sportů, a hokej je specifická hra na ledě, takže prostě pro nás je to velmi složitá situace a uvidíme, jak se s tím jednotlivý týmy poperou. My se snažíme být v kondici, aspoň co se týče těch suchých tréninků a nadělat co nejmenší zlo, co se týče kondice, ale prostě tenhle je problém. Jak hodnotíte dosavadní herní projev, pokud to ještě nějak hodnotit tedy jde? Tak jde, my jsme vlastně kromě posledního kola před uzavřením hráli všechny zápasy, takže já si myslím, že my můžeme. Já když to zhrnu z pohledu výsledků, tak si myslím, že jsme velice dobře začali, ale byl to opravdu jenom začátek. Pak se to začalo rozbíjet díky karanténám jednotlivých týmů, takže tabulka sice vypadá hezky, ale je hodně zavádějící. Za prvé z důvodu toho začátku, za druhé z důvodu počtu odehraných utkání jednotlivých mužstev. A ačkoliv jsme první, tak podle počtu zápasů a bodů si myslím, že první nejsme, nebo vím určitě, že první nejsme. Takže je na čem pracovat a je potřeba se soustředit, protože chceme být doopravdy v těch vrchních částech nebo patrech tabulky. Co se týče herního projevu jako takového, bylo to střídavé oblačno. Myslím, že jsme hráli parádní zápasy, kde bylo vidět, že hráči vědí, co hrát, jak se pohybovat, a byly doopravdy některé ty výhry zaslouženy i co se týče herního projevu. No někdy to bylo vydřený a pak tam byly zápasy, například v Přerově, kdy tam nebylo téměř vůbec nikdy, jsme doslova selhali a odešli jsme bez gólu jako spráskaní psy, takže takový střídavý oblačno, zase říkám, je začátek sezony, je potřeba na čem pracovat, teď je otázka, do čeho nás pustí prostě pánové nahoře a pak se můžeme možná bavit až za další dobu, co se týče herního projevu. Mluvil jste o tom, že poslední utkání po Rubě úplně nevyšlo podle očekávání. Bylo to i tím, že chybělo několik hráčů jako Hudeček nebo Sýkora? Tak určitě. Já bych v první řadě chtěl říct, aby to nevyznělo teď, že někde stěžujeme, brečíme, protože si myslím, že každý ten tým má svoje průvodní problémy, co se týče zranění a nemocnosti, a teď ještě ta sezona takým způsobem rozbitá, že
taky nevěřím, že úplně všichni hrajou v plných sestavách, i když musím říct, že proč nám nastoupili ty top týmy, jako byla Slavie, jako bylo Kladno, který si dokonce vzalo posíleno ještě o hráče z Vítkovic a dalších extraligových klubů, takže ty byli v plné kouli, nicméně třeba Přerov zdaleka nebyl v plné síle. Takže nám samozřejmě hráči, který tvoří první pětku, jako je Marek Sýkora s Honzou Hudečkem, je obrovská síla dopředu a chybí nám vlastně od druhého kola, takže my hrajeme bez nich, ale na druhou stranu si myslím, že je to možná příprava na to, kdy až půjdeme do play-off, takové věci se stávají a musíme být na tady ty věci připraveni. A říkám, teď bych nerad, aby to vyznělo na to, že brečíme a že budeme o to silnější, ono to nemusí sednout, ale věříme, že tihle hráči hodně, až se uzdraví, posílí zase ten tým a ta ofenzivní sila bude veliká. Já si myslím, že ještě k tomu máme velice dobře dopředu laděný obránce, šikovný hráče, takže myslím, že ta ofenzivní síla celkově by potom, když budeme všichni, bude veliká. Jaký je váš názor na aktuální formát ligy? Jde vlastně v takovýchto podmínkách ta liga dohrát? A ten formát ligy jako takové, jak byl vyhlášený, je otázka, když se před sezónou řešilo, jestli se bude hrát play-off bez play-off, tak se to tam mezi sebou hádalo, ty kluby na svazu a já jsem se do toho nechtěl moc pouštět do nějaké vůbec svýho názoru, protože jsem ani neměl, protože jsem nevěděl, jak ta sezona bude vypadat. Já jsem samozřejmě byl jen z těch, který viděl to v těch růžových brýlích a chtěl jsem hrát i to playoff, protože jsme doufali, že to nějak tak bude plynout. No a čas nám ukázal to, že správno bylo ty názory těch skeptiků, který prostě viděli rozbitou sezónu, problémovou sezónu a to všechno nastalo, takže jestli to bude moct být dohrát, budeme všichni doufat, že ano, že se to rozběhne a že už se nám to nezastaví, ale zase to ukáže čas, takže já na to úplně názor nemám, já jsem jenom ten doufající člověk, který o to živí, který je v součást nějakého koloběhu sportovního, že vím, že i to je biznis, takže rádi by a přejem si všichni, aby prostě se to rozběhlo, aby to v plné míře šlo až do konce sezóny, protože teď je to pro nás opravdu složitá situace. Vy jste za Porubu také hrával nějakou dobu, vnímáte nějaký posun toho klubu od té doby? Tak to byly trošku rozdílné doby. Jo. Já jsem, když jsem sem přišel, tak ten klub byl naopak na velké výši, protože tady kdysi, když se postoupilo vlastně z druhé ligy, tak tady byly velice slušné podmínky. Myslím si, že klub disponoval i slušnýma finančníma podmínkama, proto jsme byli poskládaný tým na tu první sezonu i druhou. Měli jsme výborný trenéry, bylo tady řada dobrých hráčů a letos se k tomu ta Poruba spíš dopracovala nějakým způsobem s tím, že si postoupila, to sice stejný, ale takovým, že do toho šlapala, že začala budovat i mládež a je tady vidět ten posun. Já jsem trenér, jak se říká, odkojený z mládeže a vidím v tomhle obrovské posun, když si vzpomenu své léta v Havířově u mládeže, tak jsme ten poruský klub vnímali jako jeden z těch trošku nižších a teď vidím kolem sebe a už několik let samozřejmě se na tom pracuje, tady v tom je to zlepšení a myslím si, že přijde i doba, kdy se budou vracet hráči z těch Vítkovic, kteří byli vychovaní Porubou a budou hrát tady doma. V tom já vidím takový ten největší posun s tím, že teď to mužstvo je hodně posílený zvenčí, je věc, že ještě ty kluci nedošli do věku, kdyby za tu Porubu mohli odvádět, jsou ještě mladí, takže já bych to možná srovnal, že to je i podobný v té době, kdy jsem hrál já a kdy vlastně teďka už jsem tady jako momentálně jako trenér, takže na začátku jsem řekl sice, že to byly rozdíly, ale spíš doba, než možná taková ta cesta je podobná. Děkujeme.